Volená v Tatrách jako tenkrát. Neboli takové ty retro pobyty, které bývaly kdysi, Anděl na horách, určitě znáte. Já se to pamatuju. Já to mám na zádech, můžete se podívat, jak to vypadá. Takhle krásně reklamu udělám. Nicméně to není to důležité. Cestovní kancelář Atis, já si to položím trošku, abych měl volné ruce. Má v tomto katalogu, který jsem přivezla pro vás sem do Olomouce, na výstavu cestovního roku, má pro vás nabídku, která je rozdělena do několika produkčních skupin. Jedna z nich je dovolená s dětmi, dovolená pro zralý věk, dovolená s vozíkem, dovolená bez levku, dovolená v termálech, dovolená na rybách, relaxační víkendy a podobně. To všechno v Čechách, na Moravě, v maďarských termálech, na Slovensku a v nejbližším okolí. Máme pro vás ovšem teď to důležité, a to je to, že vy jste celý ten veletrh, celou tu výstavu mohli vyplňovat anketní lístky v našem stánku. A ten anketní lístek měl několik jednoduchých anketních otázek a vy v momentě, to nejsou naše anketní lístky tyhlety, to nejsou naše. Lovnici z hotelu na Morava, teď je to hotel Morava. Další z těch otázek byla třeba, kde se nachází hotel Skalní mlýn. Ten se nachází v Moravském krasu, kousek od Blanska. A právě v tomto hotelu jeden z vás, nebo dva z vás, mohou strávit perfektní víkendový pobyt spolupenci v hotelu Skalní mlýn v Moravském krasu, který pro vás, pro návštěvníky, jsme dostali právě od managementu tohoto hotelu. Takže já mám tady plno anketní lístku. To jsou ty anketní lístky, ano. To jsou budeme teda losovat, ano, jo? Budeme losovat. To jsou, já jenom ukážu, jak anketní lístek vypadal. Vypadal takhle. Vyplňovali jste si ho v cestovní kanceláři Atis, tedy ve stánku cestovní kanceláře Atis. A já teď budu losovat ten pobyt. Já vám zase ukážu, jak vypadá. Je to takový balíček s katalogama Atis. A na zadní straně, tak zkus to přečíst. Určitě, tak přátelé, je to prosím vás. Tříhvězdičkový hotel Skalní mlýn, poukaz na služby, dvoulůžkový pokoj, tedy dvě noci se snídaní a dále polopenze pro dvě osoby. Říkám to dobře? Ano, správně, je to pobyt s polopenzí pro dvě osoby na víkend. No, na tři dny, dvě noci. Krása, a ten teda může mít někoho z těch, kteří samozřejmě vyplnili lísteček a posléze ho ty zdal sem do tohohle přesně, toho krásného v uvozovkách osudí. Přesně, jak ty říkáš, to znamená žluté osudí, naši cestovní kanceláře a ty, které jsou naplněny. Já bych to teda vysypal, ale to je blbý, to by... Ne, to nesy. To by jsme nestíhali, takže tam ty listy, paní, podívejte se. Doufám, že nebudu losovat, protože při mém štěstí bych se vylosoval sám teda. Výborně, jsou tam. Takže vyber, prosím tě, někoho, kdo bude losovat. Dobře, tak já mám tu čest, že můžu říct, že losovat bude tady ten prce v té modré mikině. Pojď, zatleskejte mu! No, je to hrdina, pojďme na to. Takže, prosím vás, třídenní pobyt v hotelu Skalní mlýn v Moravském krasu s polopenzí pro dvě osoby v pokoji dvoulůžkovém se sprchou WC satelitní televizi vyhrává. Máš tam televizu, pštros, plyna, plyna jde. Internet. Vyhrává, ano, tak. To. Vybíráme. Tak, a kdo to přečte? Já bych to chtěl přečíst. Dobře, tak máš ho tady. Tak přátelé, Jakub Ohnutek ostrne. Tak o tom, co mluvil Petr, šťastný výhercem je, dámy a pánové, pan Libor Pavlík. Libor. Porovec, prosím, je tady Libor Pavlík. Pokud tady není, můžeme se podívat na tu adresu? Určitě. Prosím vás, kdybyste chtěli Libora navštívit, ten poukaz mu sebrat, tak dneska běžte na adresu u Cukrovaru 18. Výborně, a je tam telefon na něho? Ano, přátelé, telefon říkat nebudu. Tak telefon, my budeme volat ze stánku cestovní kanceláře Atis právě tomuto šťastnému výherci. Pokud tady je, tak přijde za námi, pokud tady není, tak my mu to pošleme potom příští týden poštou ten poukaz. Výborně, děkuju Petrovi. I já děkuju za pozornost, mějte se hezky. Měj se krásně, ahoj, a hlavně to je ta výherní poukázka. Děkuju, určitě nechám si, podívám se, pojedu zpátky dneska a poukázku nestratit. Tak přátelé, jdeme do finále. Před námi je módní.